Ale připomíná mi to zase to jakoby biblické poselství o planetě Zemi, která teď trpí v porodních bolestech a něco z toho musí vzejít. To vlastně vidíme. Ano. Ale doslova jako detaily, co z toho vzejde. A je to zajímavé, vlastně to, co říkáš, je taky ve zjevení spoustu těch vlastně takových hran, které mají přijít na planetu Zem. Pokud jde o zjevení, tak je tam to zajímavý zase názor toho mýho jakéhosi učitele Caseyho. Toho se ptali, co to je zjevení svatého Jana. A on říká, to je meditace svatého Jana. Všechny ty horory, co tam se člověk dočte, jsou důsledkem otevírání jeho čaker ze zdola nahoru. Otevírání čaker. Všechny ty takzvané pečetě, všechny ty souboje a Armagedon, všecko je to boj uvnitř toho člověka. To je jeho názor, co to bylo. A on říká, svatý Jan především, jediný, co napsal svatý Jan, je to zjevení. Celý evangelium svatého Jana bylo napsáno různými autory mnoho let později po jeho smrti. Takže autorství jenom toho zjevení. Jo? Ostatní evangelium svatého Jana je napsáno celou řadou z jeho pozůstalosti, z jeho vizí je tam napsáno prostě evangelium, takhle to bylo jinak Matouš. Matouš je jediný autor, Lukáš je taky jediný autor. A Marek je taky jediný autor, ale tam autorů svatého Jana bylo víc. Jasně toho evangelia svatého Jana. To říká Casey, já jenom interpretuju. Já to neříkám úplně doslovně, ale... Slyším to poprvé. Ano, to je pamatuj, všechny ty horory v tom zjevení je meditační proces. A on to sepsal po absolvování této meditace, to znamená typické, že yoga není něco nového, to bylo i mezi Židy v té době, je na tom dokonce o tom napsána celá publikace, že yoga z Indie přišla do židovského státu v době 1000 let před Kristem a používali ji všichni svědci, židovští, všichni proroci. Není to nic nového. No samozřejmě yoga souvisí s meditací. Meditace byla známa už v židovském státě někdy po Davidově smrti, někdy 1000 let před Kristem. Ale Goldwhiteová, říkáte. Je, stará adventistka. To byl právě můj kamarád, který mě do její učení zasvětil. Já jsem měl doma dokonce, a mám ještě doma, několik anglických knížek Ellen G. Whiteové. Ona měla prorocký vize, ale později se to zvěděl od toho přítele, že všechno opisovala. A byla vyhoštěna z té církve. Později, až mnohem později. Takže její knížky zůstaly, ale ona prakticky všechnu tu literaturu opisovala. Není původní autor. To bylo skutečně publikováno v USA, je to takových 30 let, 35 let, možná něco mezi 30, že já jsem přijel v Austrálii koncem roku 79 a v té době jsem to ještě nevěděl, ale pak mi to ten kamarád napsal, že Ellen G. Whiteová byla vyobcována z adventistické církve, protože se dopustila plagiátorství, jo, že opisování. A že prostě ty díla zůstaly, ale že autorství bylo přišknuto někomu jinému. Málo se to ví, no. To je pravda, no. Ano, to se málo ví, to jsem taky nevěděl. Ona prý dokonce tvrdila z nějaké té vize, že snad Boží trůn se nachází v souhvězdí Orionu, že vlastně tam nás čeká Ježíš. Ano, ono dokonce, to je jedno z těch původních sídel duší, Sirius, Orion, nevím, Plejády, jsou tam různé ty zdroje, kde ty duše sídlily, pochopitelně v nehmotné podobě. Jo. To jsou lidské duše různých druhů a mají různé úkoly. My jsme se dostali do sluneční soustavy, oni ne. Takže my jsme sledováni těmito lidmi a snad z toho důvodu, aby jsme tady, já nevím proč, aby jsme tady my stejně tu planetu zničíme, jo, jako je to v osudu, bohužel. Ale nemusí to tak být. Osudem planety je, ale to není snad ani tak důvod, jako z důvodu, že by lidi jenom ničili, ale ta planeta má určitý cykly, dochází tady každých 200 až 300 tisíc let k přepólování, posunu zemských pólů a tím pádem ke katastrofám. Takže, že by si lidi všechno způsobili, se říct nedá. Jsou tam tady taky geologický cykly, nebo země, se to dá říct, kosmický cykly jsou tady. Starání o tom mluví. Každých 200-300 tisíc let se prostě něco děje. Padne meteorit, nebo se posunou osy,
přepoluje se a dojde prostě ke katastrofám přírodního rázu. Lidi prostě zredukuje to lidskou populaci a za nějakých 100 000 let se to zase obnoví. Ono se opravdu tak nějak nesmí počítat na stovky let, my jsme na chvíli nebyli. No. A já zase mám k tomu takový svůj úplně osobní názor na tohle. Já si osobně myslím, že té negativní energii, kterou vyzařuje lidstvo jako takový, je tolik, že prostě ten vesmír, ta planeta Země, to už nemůže s náma lidičkama vydržet. A že jim řekne pozor, ty, takhle ne. A zatřese s nima, velká voda přijde, že to je všechno v té negativní energii, protože bohužel je to tak, že se chováme k sobě tak, jak se chováme a co mi ještě, že jo, ale jinde toho trápení a ty bolesti je už tolik, jo, a ten negace, že to musí se někde projevit. Energie je úžasně silná. Ale to je pravda, ale je to taky jeden z důvodů, jo. No jistě, není to jenom jeden. Lidi si tady dělají zdroje docházejí, jo, lidi si tady voda dělají, a tak dále. Jistě, Jo, tak, to je prostě... ale není to jenom lidský faktor. Aby si lidi nemysleli, že se všecko děje jenom z důvodu naší viny, naše vina. Jo. Není tady jenom naše vina. I když tady lidé nebyli, tak tady byly výbuchy sopek, zemětřesení, horotvorné procesy. Všecko probíhalo, i když tady lidi nebyli. Ti jsou tady posledních 100 000 let. Nebo možná 500 000 let, dejme tomu, aby jsme se drželi toho tvrzení Melkisedeka, který tvrdí, že lidské duše přestupovaly do zvířecích těl někdy už před 500 000 let, že se našli ty australopitekové a tak dále, jo, což byly lidské duše v těch opicích. Jo. Takže to jako zhruba 500 000 let jsou tady jako lidské duše v těch tělech. A za tu dobu to je prostě to je krátká doba ve vývoji Země. Země má několik miliard let stáří. A v tu dobu proběhlo několik takových katastrof přírodních docela, takže lidi si nesmí myslet, že jenom my si způsobíme problémy. My jsme faktor. Jo, to jo, ale jako my jsme byli jedinou příčinou těch problémů, to si nemyslím. No taky spoustu věcí nevíme, že? Tady, my si žijeme, nebo myslíme si, co všecko víme a my toho tolik nevíme. No, tak to tolik toho nevíme ještě. Že jo? A možná to tak má být. Já si myslím, že tady není taky jenom proto, aby všecko do všemu rozuměl, do všeho pronikl, podmanil si všecko kolem sebe. To já si myslím, že ne, že to je i úcta k jakémusi tajemství. Teď jakoby naslouchám tichu, já to ticho. To je právě to tajemství, a kdo to ticho pochopí.